Tak by to dalšího videa z Wartandru u naprosto seriózní a brutální letecké bitvy, která nás teď čeká. Bude to... duha pro lidi. Ano. Bude to naprostý masakr. Tři, dva, jedna. Pony fight! Beru oranžádu. Beru růžovýho. Já začínám vždycky s tím, s oranžovým. Jaký? Já s růžovým. Mám největší skill. Gay. Ale tím nekdo pěti kiláků. To má někdo, jak vysoko to vyletí, jo. Ty vole, pony rape. Kterýho mám nabrat? Ty vole. To je v 3000 a furt to letí. To sválně, dáme 5000. O, to má stoupání, to je stoupání. Kdyk to má stoupavost, ale jak buchy kolik. Takže že to má, že tady máš 163 jinak. O, to posoudíme tak za 20 levů. Ne, 20. Hej, ty Fordy, to je jeden velký ostrov, jo. Jo, zničil jsem ho. Tajer. Rozsal doma ruku hore. Rozsal Dino. Pum, tak tolik barvy tam, tyhle, jenom na to. I'm high. To je mě teď došly kanony. Už jsem v 5,5. Všechno, co zde vidíte, není opravdové. Jo, to máte z toho, že berete drogy. Pak vidíte normální seriózní bitvu, druhý se tady válce takhle. Ano. Bezprávštěvá. Rammer? Jak se tady s tím můžou srazit? Tebe se to stalo taky dvakrát. Ne, my jsme letěli proti sobě a navzájem jsme se zabili. Takhle, no. Tak to potom je. Jsem v 6000. Že vypadá tak malý, ty jo. Mě zajímalo, jestli třeba to, tady ty lodě mají, víš co? Střely země v pouny, nebo? Pouny. OK, jsem v 8000. To by se pak ty ruský raketomety jmenovali hustě. Surface... To by vypadá, že to hodně vypadá. Surface to pouny mysl. Hej, sváně, jak rychle můžu letět střelhla dolů? Když jsem 9000. Asi tak přes litra. Tak jo, další mě sejmu. No, škoda, že to není prostě u nějakého letectva, že by se takhle mohl vyleblovat, to by bylo dobrý. protože ona je tam přidaná ta, viď, přidaná země Ponyland. To ani teďko všichni lítáme a jsou to dost zůstý bytky. Jsem se 10 000, nevím, jestli už mám letě dolů, nebo mám už bobe letě dolů? Nevím. Tak to vymáčknu. Dobře, jak letím už tisícovkou. A to je Kendos Massacre. Tisíc... Sněžte rychlost, mám speed asi 2000. Já už se mi ulamujou to. Ale jako je to docela hardcore, no, někoho trefit. Ochu, letím asi 3000. Hej, čum teda tu raketu, ty vole. To mě zase došli ty. Mě z toho vyskočil parašutista. Ne, už do mě střílí. Obr, zde po tobě yellow pony. A no, už je sundal. To jak to, že se s tím může trefit? Já vždycky na každého vyslím celý zásobník a ani jeden zásah. Už mám půlku poníku v háji. Možná jsem tak rychle, nic nikoho nevidím.
I'm so speechful. Zkusím si přízemíle. Cože? Tam byl most. Ale nevěděl jsem podlít. Já poletím tak 10 metrů nad vodou. GZCZ, jdu na něj. Co je? Pinky, děsej mu. Je to takový aprílový zpestření, bych řekl. Jo no. No. Zpestření a pěkně na prvý, si nemůžeš nikoho trefit skoro. To je tady v té bitvě se nějak nedaří, ty vole. Pony battle. Zase nemám ty. Koně. Beru modrýho. Hej, cože, já zničil toho raketou? Jo. No, já jsem střílel rakety, najednou mi to toho napsalo prostě to, že jo. Zničení. A prohráli jsme. Hurá. Jdeme ještě jedno, Pavle. Hej, ale mě to přidává to, XP do toho, jako do účtu, za chvíli budu mít jakoby u účtu 10. level. No to jo, ale neříkal jsi něco s těma orlama? No zatím to nic nepřidává, no tak... Jo, vlastně jo, na ten čas, no jo. Tak se jdete ready. Jo, tak jo. Ještě jednu bitvu. Andro. Moment. Zvýším rychlost nabíjení. Počkej, poslední bitva už, jo, za ponínky. Jako měla ty bomby, co to mají, to vypadá jak ty. Teďko, jak jsou u těch, u Harrierů, nebo to. No, pusto. Sedatlování. No, klasik. Stalingrad. To bude zajímavý, ty vole. Ale... Už. Jo, Pavel se bere Japonce. Jo. Bude si oranžádu. Mě z toho, že furt načítávám. Já už hraju. Taky. Já zkusím přistát. Rozhodl jsem se. Hebneš? Ne. Jo. Ten si myslím, že ani nemají podvozek možná. Aha, asi určitě nemají. A když zase někdo přistál na té mapě, na toho polilivu. No já nevím, jak toho obsadili, jestli tam spadnu prostě nebo to, ale mě to přistát prostě nešlo. Michal, protože všichni píšou what the fuck a co to je, když to je... Hraju za Ponyland, co čekaj? Jo, ano. Try the udar. Už máš, jo. No, ale jako pozemní. Jo. Takhle to je... No, jsem si říkal.
Ty vole, já jsem přistál a havaroval jsem. No právě. Ty blbost, to nejde, přistál. A co jsem asi říkal před chvílí? A jak přistál jsi na to podali, mu to ten draver ta hlavu? Nevím nějak, ale podařilo se to jenom jednomu, protože jinak se tam ostatní rozsekali. Tak mě kryjte, já přistanu, ne? To nejde, tady všude se mě raketový poníci. Ano. Ale poníci, co mají na sobě přidělaný ty kanony, motor z Messerschmitta, to jo. Myslím 262. Mamo. Cestil jsem jednou na základu. Tvůj malý pohled. Oni mají ty motory z Messerschmitta? Já nevím. Myslím, že to je 163. Z výkonem to tak nějak jako odpovídá. To už jsem ho zasáhnul. Dělej prach s tím do země, ať dostanu to, jak spí za to. A, tady střelíš s paintballkou do země, ty vole. Že jo. Ale jde o tobě oranž. Okej. Ale mě jsem to obsadil, ne? Ale fakt že jo. Tak máme tady obsazovače. Týmová spolupráca. Držím se za paníkem. Když po mně střílej, já nemůžu střílet, protože nemám kanony. Já jsem odstranil dalšího malého otravu. No tak, ještě pět. Mám. Jo, jde k zemi. A za mnou letí asi čtyři. Ty vole, peněde jak nějaký. To už se dostává blízko s těma střelama. A co, na... prohraju to, Pavel tady bravurně obsadil letiště. Nás. Nemáte ano, tři... další! A, navzájem. To se tady stáváš moc často. To jsou mě Sakis. Nevím. To jsou kanony, ty. To je kalibr. Ale to jsou jo, počka, on... A jo, on má Pavel japonský letadla, no tak proto. To došlo až teď. Tak to můžeš v pohodě přistát, viď? No, ano. Já už jenom plachtím, protože mám zničený motor. Tak přistane na tom druhým. Já už letím na něj. Daleko, viď. Už letím. Už mě teda pokryje tam. Fila, svině vole. Ano, mám tři vzdušný vítězství. Taky, ale už. Krop po něm, kolomečíku. Jo, to projedou, díky Pavlovi tady to. Ne, mě došlo ty. Malá filma metkovo. Mám palivo na 40 minut. To lítá na duhu tohle. Budete opraveni za půl minuty. Jdu kipoval to. Tečka. Jo. Asi ale vteřinu, ale kepoval. Škoda, zničil mě, hajzlí. Bílej poník. Malinký svině jdu trefit, jo. A teď vyletíme z... To čtvrtý vzdušný vítězství. Válím. Další! Zenuťu rychlost tou závratnou. Kolik letíš? Ty vole asi 800. Hej další ty vole, teď mi to jde. To je po něj nikdo nešel, ale ty nejde.
Robert, mám to nějak detektor, tyvo. Teď chci ho. Oh. Já on do mě naboural. To se navzájem, tyvo. A svoj nemusím nabíjet, to. A teprve pro ní smrt, to. Pouny. Hej, na mě jdu černou cačko. Pavel to zařídí. Proto jim jdu obsadit Ačko. Oni nemají žádný letiště, takže v pohodě. To prohrajo. Nebo to je fialové. To je pak Star Wars. Ale moc neubíraj, čeče. No, že ne? No a mi zabil pilota. A tak ty ponici mají asi hodně málo života teda v tom případě. No, oni to jsou jakoby jenom pilot prostě, protože kamkoliv ho trefíš, až na výjimky, tak mu to omráčí pilota a končí, že? Bum, teď exploroval dokonce. Bum, bitch. Co už mám dělat? Umři. Ne, mě se jim bílej poník. Beru Pinkyho. Useless bitch. Stejně to vyhrajem, takže to pohoda. Asi jo. No, kepou cečko. Máš na to, že jsi rozsekal, debil. To jsem tady já. Někdo po mě střílí. Purple. Tinky linky. Hezky, byl jsem první, tyhle, se 7 sestřely. No vidíš, já byl předposlední, až jsem na tom líp než nějaký s tím. Tak, víš, že jsou jen hvězdy, 50 000 orlů, super, můžu si koupit tu štuku. Dostal jsem 51 000 expu, jenomže se to přidává do podniků, takže to nemá cenu. No. Takže se uvidíme u dalšího videa, tentokrát už to bude seriózní. Že s podnikama jsme na dobro skončili. No. Tak jo. Ciao. Tschüss.